takže základem kliku je opravdu mít, jako můžete mít i široký rozpětí rukou a je důležitý opravdu poctivě jít hodně dolů. Dobrnutí svalů. Základ je to, abyste se dostali tak dolů, jako je pěst. V tomhle mají svaly největší kontrakci. Pak je různý kliky, typy uchopu. Úzké je třeba na triceps, zabírá nejvíc. Pak široký, což vlastně stavíte šířku hrudi celý. No a to máme základy všechny.